Takže jo, ahoj lidi, já jsem Benny a vítám vás u našeho již třetího informačního videa, ale dnešní informačka bude taková smutná a pak veselější a pak bude super mrtěv tento noc veselá. Takže jo, to jsem možná trošku přehnal, ale budíš. Tak jo, první věc, co chci zmínit, a to je ta strašně moc smutná věc, takže budu mluvit strašně smutně a opravdu je to strašný, ne jakože ironicky strašný, ale opravdu strašný, protože musím ukončit opravdu musím ukončit první sérii předčasně z toho důvodu, že já jsem zkoušel natáčet 22. díl a jede mi to na 10 fps, takže myslím, že na to by se ani nikdo nekoukal prostě. Takže jsem nucen ukončit první sérii Technipiku předčasně a to na dobro. Jinak, kdo by chtěl, tak je save v popisu videa a kdo má lepší počítač, tak určitě to asi rozjede, možná navíc, určitě asi navíc FPS, ale mě prostě můj počítač, no respektive můj notebook to prostě už nestíhá tuhle mapu, nevím čím to je, když doteďka to šlo, odpojil jsem reaktor, jen tak odpojil jsem elektrárnu, redstone a ne, pořád mi to laguje, no, tak je to divný, ale tak co, nic se s tím už bohužel nenadělá. A teď ta druhá zpráva. Mám 300 odběratel, za což vám úplně strašně moc epicky, husto, kruto, přísně, démonicky děkuju. A jelikož, jak je zvykem, za každých 100 odběratel, já dělám nějaký speciál, že ano. A zas vám můžu, zas vám dávám na tu možnost prostě vybrat si v komentářích do prvního, protože druhého odjíždím, o tom se zmíním později, do 1. června, co byste chtěli za speciál. Takže může to být opět vlog, může to být nějaký natáčení se mnou, může to být nějaká adventure mapka, něco takového. Teď jenom takovej vsuvka, 2 vsuvky, takový první věc, že teda toho 2. odjíždím, to brzo ráno, takže možná ještě 2. ráno bude video, to asi bude, no. A jo, počkej, jo, června, no, samozřejmě června. A vracím se až ve čtvrtek 7. takže po tu dobu asi video nebude, možná napíšu, nebo řeknu třeba brácho, ať mi nějaký upload, že bude nějaký nahraný, ale no nevím, uvidíme. A druhá věc je to, že se brzo můžete těšit na nějakou tu, co to bude, adventure mapka, nebo něco takového s Tomasem, protože bude legrace. A když je legrace, jo, tak prostě se lidi baví, no. A když se lidi baví, no, tak ti dají třeba odběr a like, no. Takže bude legrace, no a uvidíme, si budou lajkat odběry, no. Tak jako určitě. Tak jo. Tak a teď ta třetí věc. Kdo si myslel, že první věc byla joke alias vtip a nevypnul tohle video, tak ho zklamu. Protože joke to opravdu nebyl. Jak jsem zmínil, prostě nestíháme počítač, ale na tu mapu samozřejmě, jinak počítač mi zvládá, to můžete vidět u mých ostatních let's playů, nebo teda zvládá, no, v úvozovkách zvládá a můžete se těšit na druhou sérii s Frodym, ano přesně tak, nebudu tam sám, teď jsem si škumnul se sluchátkama, jak jsem se radoval a prostě budeme hrát na jednom serveru, který je normálně lokal, jeho public, to je veřejný. A prostě budou tam hrát takový normální hráči já nevím, z Ameriky asi, nejspíš to bude americký server, nebo nějaký německý třeba, to je jedno. Takže tam bychom určitě nahrávali druhou sérii, nebo kdyby měl někdo server a chtěl mi ho propůjčit samozřejmě za reklamu, nebo já nevím, za pozadí na YouTube, nebo něco takového, jakož jsem začínající grafik, takže bych mohl něco takového skutit, tak kdyby měl někdo server, který by mohl nechat běžet, já nevím, třeba 2 hodinky denně max, tak bych mu byl vděčný, ale prosím vás, ne Hamachi, jo, Hamachi se docela někdy má v tom ve zvyku lagovat a já myslím, že by nebylo dobrý moc pro ten server.
Tak a teď ještě jednu věc, abyste se tento ronc, že se mnou bude točit Frody a ne nějaký můj fanoušek. No, samozřejmě Frody je taky můj fanoušek, ale já teda doufám, Frody, jestli nejsi můj fanoušek, tak si mě nepřej. Tak prostě já Frodyho znám z reálného života a je to můj docela dobrý kamarád, takže já to proto točím s ním. Protože, já nevím, takový single je jako jasný, je to zábava, ale v tom multiáku musíte každý uznat, že je větší sranda prostě s nějakýma lidma. Opuštěný hovory už, nebo jakože, kdo se koukal na, že to bylo 13. a 20. díl, tak určitě už tam nebude taková ta ozvěna. To už je opravený samozřejmě. A to bude asi pro dnešek všechno, takže kdybyste měli nějaký dotazy, na který byste se chtěli zeptat, tak se určitě nezapomeňte zeptat. Já vám tady na ně strašně rád odpovím. Ještě jednou děkuji za těch 300 odběratel a 15 000 chlídnutí videí, což je taky moc paráda, takže díky. A tak zase někdy u nějakého videa. Ahoj!